Dobrý den. Vítáme vás u posledního dílu Jirgym TV v tomto kalendářním roce. Ačkoliv byl rok 2020 velmi netradiční a chaotický, tak jsme ho přečkali. A my doufáme, že vám v roce 2021 budeme moct přinést více zajímavých zpráv. V prosinci už si na naší škole stihli vystřídat všechny třídy v prezenční výuce. Protože jsme se do školy vraceli po dlouhé době, zeptali jsme se některých studentů, jaký pro ně návrat do školy byl, jak hodnotí distanční výuku a jak budou celkově na rok 2020 vzpomínat. Jaký pro tebe byl po distanční výuce návrat do školy? Tak pro mě osobně příjemný to za prvé. A protože distanční výuka mi určitě nevyhovovala, jako spoustu lidem, ale taky těžký, protože přece jenom bylo toho hodně a teďko, jak se to vrací, tak toho bude ještě víc. Myslíš, že se distanční výuka podepsala na kvalitě tvojí přípravy na maturitu? Tak já si myslím, že určitě, protože my jsme, tím, že jsme byli doma, tak jsme nebyli schopni nějak konzultovat ty své problémy s učiteli a nemohli jsme řešit takhle napřímo ty maturitní otázky jako takové a ta komunikace prostě probíhala hůř, než kdybychom mohli chodit přímo sem do školy. Jak byste zhodnotili a jak budete vzpomínat celkově na rok 2020? No tak já bych asi, že byl korona, tak to bylo asi největší jako pro všechny, že se zavřeli dvakrát školy a jako moc mě to doma nebavilo. Jako, tak mě to za stolik nevadilo, že byla ta korona, jako mohla jsem mít víc času na to učení, ale jako bylo by to hodně lepší ve škole. No já mám stejný názor jako kluci a jako mrzelo mě, že jsme se neviděli víc, jako že jsme se nepoznali se třídou víc než jako normálně. No a jako celkově to bylo divný kvůli té koroně, protože i na ty přijímačky to bylo těžší. Jaký pro vás byl po distanční výuce návrat do školy? No, tak bylo to velice náročné, protože všichni učitelé chtějí známky a máme hodně testů. Musím souhlasit, je to tak. Myslíš si, že jsi po distanční výuce dostatečně připravený na maturitu? Tak já si myslím, že zatím určitě ne, jelikož distanční výuka mi dala hodně zabrat. Studium nebylo naprosto kvalitativní jako při výuce prezenční. A myslím si, že ta prezenční výuka mi opravdu chybí a těším se, až se znovu vrátím do školení. Myslíš, že se distanční výuka podepsala na kvalitě tvého vzdělání? Tak, podle mě se tam trošku podepsala, jelikož samozřejmě, když jste obklopení tím bytem a je tam hodně víc distrakcí, tak to má nějaký efekt na vaši psychiku a znamená to, že víc prokrastinujete a jste méně produktivní. To znamená, že jste se toho naučil trošku méně než ve škole. To znamená, že se trošku podepsala, ale není to tak až... Není to takový rozdíl. Na našem Instagramu Fajn škola a webových stránkách jirgymtv.cz jste mohli sledovat po dobu 22 dnů příspěvky našich tříd z projektu Advent na Jirgymu. Tohoto projektu se účastnilo všech 22 tříd naší školy a my jim tak děkujeme za účast a spolupráci. Na závěr tohoto dílu bychom vám chtěli popřát krásné Vánoce, hodně štěstí, hodně zdraví, hodně cukroví, hodně dárků a příjemné prázdniny. Doufáme, že v roce 2021 se tu zase znovu sejdeme všichni. Děkujeme vám za podporu. Veselé Vánoce!